Vítáme vás z Hanoje, hlavního města Vietnamu, kam jsme se přesunuli ze Sapy, jak jste mohli vidět v minulém videu. Jeli jsme takovým strašně krásným autobusíkem, takže jestli sledujete Instagram, tak to víte, jestli ne, tak ho sledujte, abyste to věděli příště. Jsme teďkon někde v prostředka, asi přímo prostředka ve staré čtvrti. Je tady takovýhle rybníček, krásný park. Tak s námi pojďte strávit takový 2-3 dny, tady projdeme kafíčka, koukneme se na nějaký památky, možná navštívíme i Ho Chi Minovo mauzoleum, podobný jako má třeba Lenin v Moskvě, tak pojďte s náma. A okolo toho jazera je fakt krásná prechádzka, myslím si, že to může být dobré, hlavně ráno, keď ještě nie je také teplo, tak to musí být fakt pekné. V středě toho jazera se nachádza ešte chrám a ešte potom v tej časti jazera se nachádza korytnačková väža. V tej korytnačkovej veži je nějaká právě vypchatá korytnačka. Jirko hovoril, že nevyzerala moc dobré na fotkách. Ale jinak prechádzka dobrá. Ale chcelo by to kafíčko, že? Vo Vietname majú dobré kávy, majú teda zaujímavé varianty kávy. Majú napríklad vajíčkovú, čo sme ešte teda predtým vôbec nikde nevideli. A potom majú slanu. Slanu si už Jirko dával v Sape a vajíčkovou jsem už ja skúšala, byla dobrá. Boli tam asi na vrchu prostě našlahané žltka s cukrom, takže to bylo prostě sladké, ale dobré. Ale jinak je teda Vietnam druhý největší producent na světě kávových zrn. Po cestě jsme našli poštu, tak jsme se zastavili, že koupíme známky na pohľadnice. A hneď vedľa mali aj obchod s kávou a čajom, tak Jirko si dáva kávu. Já jsem si dala nějaký čaj s kumkvatom, protože dneska je opět hrozné teplo. Prešli jsme možno ani ne 500 metrů, jsme úplně sparený, unavený. Tak jsme si museli dát zastávku. Tak chvilku si posedíme a půjdeme pokračovat ďalej. Našli jsme takýto pekný obchodík po cestě. Zde mají takéto tašky plátěné, zápisníky, tašky. To je asi svěčka nějaká. Ty lyžičky jsou nádherné. A na tělo asi krémiky. My pokračujeme ďalej. Většinou si někdy na chvilku takto zalezeme, aby jsme se trošku schladili, protože je fakt teplo. Tak, došli jsme ku katedrále svätého Josefa. Opět také zaujímavosť, alebo člověk by si povedal, že vo Vietname, čo robí katolický kostol, ale fakt jak tým, že tu boli tí Francúzi v minulosti, tak zanechali tu toho veľa. No, ale nás asi viac zaujíma tamto miesto. Banh Mi. Banh Mi. Takže katedrálu sme pozreli, dáme si Banh Mi a zjeme to Banh Mi asi s pohľadom ešte na tú katedrálu. Banh Mičko. A bagetku. Vepřový je tam. Aha. Řecí neměli. Snad nebude suchý, no. S tím mají občas problém tady. Hej. Posilnený Banh Mičkom. Môžeme už ísť aj do katedrály. Predtým, keď sme tu boli, tak bola zatvorená, asi mali pauzu. A ideme dovnútra pozrieť. Nedaleko katedrály sme si zašli na kafíčko. Jirko si dal klasické iba čierne s ľadom a ja som si dala to vajíčkové. Je to teda vyšľahaný žltok s kondenzovaným mliekom a cukrom. A inak je to teda pod tým je káva, nejaká silná. Dostali sme sa zase do nákupnej uličky. Vietnam je teda známy aj tým, že tu majú, alebo teda vyrábajú rôzne tieto dizajnerské značky a potom to tu predávajú. Väčšinou sú to aj ako priamo že z tej továrni, alebo potom samozrejme sú to ako hlavne fejky. Ale majú tu toho strašne veľa. Rôzne topánky, potom značka New Balance, potom na behanie, hoka, značka známa topánok. Potom majú Birkenstock topánočky, alebo vedľa obchodík, ten je s oblečením, alebo s kabelkami, majú takéto tašky značkové, alebo potom aj takto oblečenie. Ideme asi sa opäť niekam schladiť. Majú krásne.
Tieto zrovna nie sú pekné. Ale inak veľmi pekné. Majú aj dizajnerské tašky. Louis Vuitton. Hello. Okay. Neviem ani, aká je to značka. Ja sa v tom teda vôbec nevyznám a vôbec ani neorientujem, ale Prada. No, tých nákupných možností je tu strašne veľa. To majú aj takéto bundy North Face. Niekedy je to ale výborná kvalita. To je ďalšia North Face, tiež dobrá kvalita. Tak sa môžeme ísť? Thank you! Ale toto je krásne. To je uhačkované. Aj toto vyzerá pekne. Aha, Jirka pozerá nejaké pohľadnice. Táto je pekná. Zabudni na prácu, daj si pivo. Potom rôzne šiltovky tu majú, asi tie, neviem, nejaké značky, to ja ani nepoznám. Ale tých nákupných možností v tom Hanoji, to je neskutočné. Hlavne v tej starej štvrti, kde sme ubytovaní, tak tam proste na každom rohu, každá jedna ulička je plná proste obchodov so suvenírmi, oblečením, taškami. So všetkým, no, takže ako to nemusíte ani nikam vlastne chodiť. No a čo sa týka dopravy, tak to je tu fakt ako šialené. Prechádzanie cez cestu, tam ako neexistujú žiadne pravidlá. Proste musíte ísť nejak konzistentne, aby oni ako nejak to predvídali a oni vás budú obchádzať. Pre mňa je to strašne stresujúce, ja sa vždy bojím, že ma zrazia, že ma nevidia. Jak vidíte, tak proste tá križovatka zase nemá žiadne pravidlá. Proste ide ten, ktorý tam prvý príde a trúbia. Hrozí často trúbia, aby proste ako vedeli, že keď zatrúbia, tak to znamená, že ja idem a neuhýbam sa vám, uhnite sa vy mne. Jako je to fakt šialené, človek na to musí mať žalúdok, aby to zvládol. Plus ďalšia vec, že síce chodníky majú, ale všade tam parkujú motorky, takže po ňom sa ani nedá ísť. Takže musíte ísť po ceste. A opäť dúfate, že proste nikto vás nezachytí a nestiahne. A oni to umiejú. Jako vedia to, no ešte sa nám zatiaľ nič nestalo, nikto nás nezrazil. Ale neviem, či by som si na to dokázala zvyknúť. Asi proste mám rada pravidlá na tej doprave. Nie, na disku sú mi dobré však. Boty? Hej. Pantoflíčky? Hej. Ja mám rada takéto. Jak sú ty veľký? Nebo to sa utáhne? No ako to sa dá pritiahnuť tie ramienka skôr ako na dĺžku a to si myslím, že sú mi asi dobré, nie? Jo, to. No mají spoustu. Majú, no. Takže černý nebo hnědý? Neviem. A do prčic. Takhle to je celý den. Tak asi hnedé. Jo? Máme nakúpené? Máme nakúpené, ja som si zobrala teda hnedé. A Jirka si tiež vybral takéto gumenné gumáky. Jo, konečně měli velikost na mě, jo. No, tak jdeme na pokoj, jdeme se chvilku schladit a večera si půjdeme ještě na trh tady, no. Máme tu ďalší deň, my už sme po obede, mali sme asi to najlepšie bánmy, ktoré som doteraz ja mala a ochutnala. A sme pri väznici, není to teda už normálna väznica, ale... Stará francouzská věznice, kde věznili v době kolonizace a okupace tady místní Vietnamce. No, takže je tam už urobené jako múzeum, je to edukačné, takže určite sa ideme na to pozrieť. Kúpili sme si lístky, tu je hneď pred vchodom, alebo nedaleko vchodu, je oficiálna predajňa lístkov. Jeden stál 50 000 dongov, čo je možno asi 43 korún, prepočte. A ideme dovnútra. Väzenie je známe aj pod prezývkou Hanojský Hilton a patrí medzi najznámejšie historické pamiatky Hanoja. Bolo postavené v roku 1896 počas francúzskej koloniálnej nadvlády vo Vietname. Pôvodným účelom väzenia bolo zadržiavanie a trestanie vietnamských revolucionárov a nacionalistov, ktorí sa stavali proti francúzskej koloniálnej správe.
Podmienky vo väzení boli veľmi tvrdé, väzni žili v preplnených celách, pripútaní v reťaziach a často trpeli hladom a rôznymi chorobami. Francúzi tu využívali aj popravisko s gilotínou. Neskôr počas vietnamskej vojny bolo väzenie používané severovietnamskou vládou na zadržiavanie amerických vojnových zajatcov, hlavne pilotov, ktorí boli zostrelení počas bombardovania Hanoja. Práve v tomto období dostalo väzenie posmešnú prezývku Hanojský Hilton od amerických zajatcov. Dnes je väzenie múzeum, ktoré pripomína vietnamský boj za nezávislosť a zároveň ukazuje, aké kruté boli podmienky života vo väzení počas koloniálnej éry. Večeru si dáváme zase klasické pánvy, paní nám už připravuje. Já jsem si dala kuracie, Jirko si dal nějaké tradičné. Dává tam do toho mesko, potom tam dá zeleninku. Nevím, či tam dává aj patéčko, ale asi možno aj hej. Dneska jsme nič nejedli, iba bánmi, celý den. Však? Dneska máme v plánu ještě jít na tu Train Street, co je všude na TikToku a na Instagramu. Tak jsme zvědaví, jestli to bude stát za to, jestli to bude třeba podobný, jako jsme byli v Thajsku. Já si myslím, že hej, že to bude rovnaké. Turističtější. Jednak turistickejší, ale v Thajsku tam bylo skôr jako suvenýry a také obchody. Aha. A tuto to bude skôr iba jako v kaviárně. Tak uvidím. Jako vždycky necháme si překvapit. Hej. Vonia dobré. Som teda zvedavá, či prekoná tu z obeda, protože ta z obeda byla neskutočná. A je to prostě jako jí paniny, no. Hej. Zapečený. Ale tam mám pekne mesko, kurácie natrhané, zeleninu. Nevím co. Dobrým znamením je, že tam je koriander. Dobrou chuť. Dobré. Ale je trošku suchší oproti tomu, co jsme mali na obed. Já tam mám i vajíčko a nějakou, nevím, šunku nebo co to je. Pároček. To bychom mohli jíst pořád. Dali jsme si taxíka takhle v Grabu, ty tady jezdí hodně, ale máme toho motorkového taxíka, kdy pro vás přijedou na motorce, protože autem tady se někam dostat, to je sebevražda. A ty motorky, jak vlastně můžu předběhnout ty auta kdekoľvek, tak je to jako rychlejší varianta. A lepší. Tak. Jirka už je tu, nasadá. Já už jsem tiež nasadnutá a jdeme. Prostě oni dorazí, dajú helmu, čo je dobré, tu vo Vietname dávajú jako hneď helmy. V Thajsku sa nám to nestávalo, tam by si ich museli jako vypýtať. Nasadnete a už sa frčí. Čo sa týka tu dopravy, vo Vietname je to fakt hrozné, neexistujú tu žiadne pravidlá. Alebo teda na veľkých križovatkách samozrejme nejaké značky sú, ale na takýchto menších prostě kto viac trúbi, kto ide rýchlejšie, tak prostě ten ide, no. Žiadne jako extra pravidlá tu nie sú. Nachádzame sa teraz na Pivnej ulici. Je tu veľa stánkov, ktoré práve ponúkajú pivo. Vždy večer sa tu rozložia stoličky a stole a ľudia tu sedia. Býva tu fakt rušno, veľa ľudí, veľa turistov, veľa predajcov. Takže to tu býva veľmi zaujímavé. Jdeme, kde je Jirka? Za nami je Jirka! To znamená, že by mohlo být někde na blízku. Jirko je před nami. Tak toto bylo náročné i pro mě, jako spolusedíceho iba, nie jako šoféra. Dobrý deň! Halky za tebou nám kývajú. Tak má? Aha, máme červenú. Jako pozerám, ten můj šofér nemá jedno zpětné zrkadlo. Ale asi potřebuje, no. Jsme se s Jirkou smiali, že keď jsme odchádzali na našu cestu, tak nás rodičia varovali a hovorili nám, aby jsme prostě si dávali velký pozor na ľudí, s kým ideme, kam ideme. A teraz my sadneme náhodnému pánovi na motorku, ktorý tvrdí, že nás zoberie do destinácie, ktorú sme mu povedali, že chceme sa dostať, no. Tak to je taký paradox, ale jako funguje to tu tá doprava týmto štýlom, takže je to dobré. Tak, pán šofér nás bezpečne vyhodil aj mňa, aj Jirku, tak ideme nájsť
nějaké kafečko. Jsme si jako adresu dali hotel nějaký náhodný a on to je zrovna takovejhle, tyjo. To si museli myslet, že jsme super boháči. Tak, jsme tu, ale potřebujeme si vybrat nějaké kafečko a někam se usadit. Je to strašně veľa lidí, kteří nás už zastavují a ťahají do svojej kaviarni. Hej, no, musíme pozrieť aj recenzie, protože jak jsme byli v tej kaviarni pri tej katedrále, tak ta káva byla fakt hrozná. Miezdy tu dosť, ja som sa teda bála, že toto bude preplnené, protože za 10 minút by mal ísť už vlak. Tak, konečně jsme se usadili, byl to celkom boj. Někteří jsou hrozně nepříjemní, normálně paní má až udrela stoličkou do nohy, protože chcela, aby som si už na ňu sadla. Už skladají stolíky, které jsme tu mali, protože za chvilku už přijde vlak. Už by mal každou chvíľku ísť, povedali nám, že se musíme otočit, aby zachytil naše kolena vlak. Už troubí, už jde. Tak to bylo celkou husté. Strašně blízko, strašně rychle. To jsem nečekala, že to půjde tak blízko, no. A rychlo, fakt šel rychlo, ty brďo. to byl nějaký menší vláček a jel úplně pomalu běh. Pomaličky trůbil prostě a to tu prefrčal. No, myslím si, že asi za 8 minut by mali jít další, akorát z druhé strany. Tak to bylo zase úplně strašně blízko. Normálně úplně srdce se mi z toho rozbušilo, fakt je to takový divný pocit, no. Hej, a něco ma ošplechalo, tak jo, stříkala tam voda. Fakt doufám, že to byla čistá voda iba. Tak to jdeme asi zabalit a zítra ještě půjdeme na nějaký památky, aby se neřeklo. Zítra ještě pokračujeme. Dobré ráno, akorát jdeme z hotelu. Důvod, proč mě vidíte asi rozmazanýho, je, protože jsme vylezli z naší klimatizované místnosti do nějakých 37 stupňů. Do naší uličky. Tady to prostě všude frčí, takovýhle malý uličky. Ale je tu i spousta restaurací takhle. Ale nevím, kdo sem reálně z té hlavní ulice zajde, kromě těch, co jsou tady někde ubytovaný. Těžko říct. Jo, je tady strašný vedro, takže ostatní mají mikiny. A už jsme na hlavní. Plán je zavolat si motorku a jet na nějakou pagodu, co jsme si našli. Jo, je vedro neskutečný. Tak jdeme naťukat Grebíka. Jak jsi říkala, jak se to jmenuje? Tak, my jsme tady někde. Lucky Smile. Jo, to vypadá jako správná trasa. Motorka. A už tam to hledá motorkáře, kterých je tady, že jo, milion. Klasická dopravní zácpaní. A už nám to našlo. Tady pánko už na nás mával, že nás veze na kole. Myslel, že bude mať biznes. Šéfky. O, Ježiš můj, ide za 2 minuty, je tu. Jo, I'm coming for you. Až ty si treba zkontrolovat špezetku. No, ale to už je tady za chvilku. Ej, a já ještě čekám. Tak se rozdělíme. No jo. Pánko mi napísal, že jde po mňa. Mě to napsal taky. Fajn. Hello. Yes. OK. No, ty přilby jsou takový na prd, ale je to lepší než nic. Občas jsou to fakt úzký škvíry, kam se musíme nacpat. Tak je vidět, jak je pán malý oproti mně. Jsme zastavili přímo pod pánem, co stříhá větve. Ale už jsme u jezera, kam jsme chtěli, tak je to dobrý. Budeme čekat ještě na Sašku, ty určitě jak je zastaví tady pod tím jeřábem. Tak už je tu Saška. Čau.
Pánka to zvládla, výbornou. Ale zjistil jsem, že na tu pagodu je to ještě asi kilometr. Takže mali jsme si dojít si ďalej? Jo. Vešli jsme do kavárničky, Saška už nám něco objednala s výhledem na jezero. Tak to moje vyzerá lepší, než jsem si představovala, že bude vyzerat. Ukáž. Ty jsi dostala i kakajíčko? Návrh. A já mám šotíka. Dobrý náhodou. A pagogička byla trošku zklamání. Jsme se tam přiblížili a už tam všude prodejci se šátkama a takhle. Není tam povolený vstup v sukni ani v šortkách, na to jsme zase zapomněli jako vždycky. A já prostě nebudu nosit kalhoty v tomhle vedru. To je hrozný. Takže jsme tam nešli, ale byla strašně krásná, no je to prostě pagoda, no, jako jsme jich viděli už asi 1000 v Číně. Takže tak jdeme zkusit přejít trošku do centra, mrknout na Ho Chi Minovo mauzoleum. To by mělo být jako zavřený, takže se tam taky nemůže dát vejít. A stejně se tam nemůže v šortkách, ale aspoň zvenku kouknu, jak to vypadá. No a pocitová teplota podle Google je 49 stupňů a celá s tím souhlasím. Takže si myslím, že to bude rychlá procházka dneska a půjdeme někam na Klimošku asi. Je to fakt takový divný dusno, no. Ještě tady není moc dobrá kvalita vzduší, je úplně takový šedo. A je to fakt jak v pokličce. Hej. A už se blížíme. Teda musíme projít cestu. Tamhle už je vidět v dálce to mauzoleum. Tady to vypadá jak někde na Kubě, tyjo. Na nějakým ostrovku u moře. Akorát nám zakázali se na to pozerať. Jo, už jsme přišli moc blízko k plotu, jak už na nás houkal pozerali jsme pan voják. A začal pískat po nás, že prostě se nemůžeme pozerať. Tak jsme to prošli. Přišli jsme, hej. Akorát jsme přišli o zapalovač. Šli jsme o zapalovač a nesmíme mít šortky nad kolena. Hej. Což já mám pod kolena, takže to je dobrý a Saška má dlouhou sukni. Hej, já jsem si dneska dávala dlouhou sukně a krátký rukáv, no. Ani žvejkačky nesmí být. Fakt, ty brďo. To je jak je drsné. Takový pěkně udržovaný. A normálně se teda může jít dovnútra, ale tím, že to nějak renovují, tak je zakázané jít dovnútra. A tam by mal být ten pravý Ho Chi Minh. Nabalzámovaný. Nabalzámovaný. Teda fakt pěkný teplíčko tady je úplná výheň. Jo, a tamhle už je čára, za kterou se nesmí. Tam musí být asi taky docela vedro, tyjo. V tom oblečeníčku. Tam se ještě vyfotit. Hej. Vyfocení jsme byli asi za 3 vteřiny, protože to vedro bylo opravdu neskutečné. Nedokážeme si představit, jaké to musí být tady čekat, když je mauzoleum otevřené. V Hanoji bychom vám doporučili zůstat celkem 3 dny. Památky máte pochozené za 1 den a zbytek už budete jenom pozorovat místní život. My se jdeme balit a zítra vyrážíme na výlet na motorky na sever. Takže se vidíme v dalším dílu, nechte nám tady prosím srdíčko a zatím čau čau.